Okay. Rakeler je jeho podání výstavní, ale Kveuke šlápl na dosoudila. A tohle, to je na vyloučení a je to tak. Leonard Kveuke dostává červenou kartu. A podle toho, jak se dosoudil svý na trávníku, tak ten úder asi hodně bolel. Dosoudil už jeden střed s Kveukem, odskákal bolest. Aj. Tak. Já jsem se radši ani nedíval. Myslím si, že... Tak to je. Tady prostě... Růzo strašná záležitost. Tohle Kveuke přehnal. Takhle se prostě do souboje jít nesmí. No, nemám slov, tohle je tragédie. Tohle je něco, co opravdu nechceme vidět. Myslím si, že i Leo z toho je trošku v šoku, protože to je přesně na dlouhou nohu šlapák po odehrání míče. Já myslím, že už si to ani opakovat nemusíme. Jeden střed s Kveukem odskákal bolest. Aj. Tak. Já jsem se radši ani nedíval.